Když vyběhneme s pejskem na podzim na procházku, může se nám stát, že se vrátíme domů a pejsek po nějaké době začne kulhat. Máme vyrazit k veterináři nebo se máme pokusit to řešit sami a o co vlastně jde? Tak hlavně to podzimní období je poměrně časté tím, jak se posekají pole, vznikají strniště, tak pejsci, kteří běhají jsou venčení hodně někde na poli, může dojít k tomu, že si poraní končetinu a dojde k tomu, že se tam dostane cizí těleso, často to bývá do meziprstí. První věc, co by ten člověk měl udělat, jakmile vidí, že pes kulhá, tak tu nožičku prohlídnout, kouknout se na to, jestli tam není zatržený dráp, můžou to být jenom banální záležitosti, kdy ten dráp prostě ten majitel dokáže doma sestřínou ošetřit antiseptiky třeba betadinou nařaděnou nebo odpovidonem. Samozřejmě, když potom vidí, že tam je nějaký meziprstí otok, zarudnutí, výrazná bolestivost, výrazné kulhání, tak je nutné navštívit veterinárního lékaře, který tu nohu prohlídne, vyšetří a eventuálně zjistí tu příčinu, která tam je a dokáže tomu zvířeti pomoci a dokáže nějakým způsobem řešit, co tam doopravdy je. My tomu říkáme jaká pohádka o syně, protože to je věčný problém podzimu. Často to bývá právě, jak říkám, psi venčení někde na polích. Osina má taky zajímavý tvar, že se noří vlastně do končetiny, zapíchne. Ono to tak první dva dny nebolí, pak to začne otýkat, začne to hnisat, vznikne tam absces a ta osina dokáže poměrně migrovat a dokáže, protože on má takový zajímavý tvar, já vám ho namaluju potom, a zajímavý tvar dokáže migrovat vlastně a díky tomu zanechává cestičku a pořád to hnisá a nelepší se to a mnohdy prostě nás naštíví s tím, že ta končetina je bolavá, pes kulhá, on má něco, má zlomenou nohu nebo prst a tak podobně a my tam najdeme pouze absces. Ten absces my musíme otevřít, musíme ho vypláchnout, musíme to vyčistit, vyškrabat, použít léky, které dokáží tam odteď dostat. Pejsek musí být přelečen antibiotiky, protože to vždycky zhnisá. Podáváme léky na bolest, aby ho to nebolelo, dá se to ledovat. Což může majitel dělat doma sám, samozřejmě musí ošetřovat tu nožičku, vyplachovat a my se snažíme, pokusíme se vždycky najít to cizí těleso. Leč někdy problém bývá v tom, že to cizí těleso není tak snadné nalézt, takže i když my vlastně punktujeme a rozřízneme tu ten absces, tak to cizí těleso nemusíme nalézt a někdy se stane i, že to cizí těleso, jakoby ten absces praskne a samo vyteče a mnohdy ho ani nenajdeme, tak to se to potom zahojí. Ale vždy je tam nutné vyšetření veterinárním lékařem a vždy je nutné ošetřit tu končetinu antiseptiky, eventuálně celkově pacienta antibiotiky a co je důležitější, zamezit automutilaci, to znamená samopoškozování toho zvířete. Pes si to kouše, líže a často si potom přivodí ještě další problémy, jako jsou záněty kůže, dermatitidy v okolí a tak dále, takže určitě vhodnější navštívit veterináře, ten vám poradí, ať už límec, botička, ponožka, co se dá na to použít. Důležitý, co mi napadlo, protože vím, že když můj pes kulhá, tak někdy je těžko přijít na to, která noha ho vlastně bolí. Jak má 4, tak je v tom strašný zmatek. Máte na to nějaký fígl, jak poznat, která noha je ta konkrétní, která bolí? Protože on tak chodí kolíbavě a pořádně nevím, co ho bolí. Co se týká fíglu, no to je prostě vyšetření. My to umíme, že jsme na to, máme na to vzdělání, máme zkušenosti, že víme, kterou poznat, která ta končetina to je. Ale asi takový nejjednodušší problém je to, že když vidíte, že ten pes postaví a zastaví se, tak tu nohu odlehčuje. Že má prostě trošku povolenější svalovinu na té noze a tam se dá poznat, že ten problém je zrovna noze. To je také mimotechnická pomůcka. Jinak, co se týká diagnostika kulhání sama o sobě, může být jednostranná, může být oboustranná. Problém bývá v tom, že často, když psi dlouhodobě kulhají třeba na jednu končetinu, tak si zničí tu druhou a začnou kulhat i na tu druhou. Takže hodně problémů je oboustranných, a nebo vznikne jedna končetina a potom problém může být daleko horší na té druhé. Ale to se týká kulhání všeobecně. Ale vždycky, jakmile pes kulhá delší dobu jak 3 dny, vždycky to zase vyžaduje vyšetření veterinárním lékařem a eventuálně domluvit se další diagnostiku. Něco jiného u mladého psa, který běhá aktivní na poli, zatrhne si drápek a může hrozně dramaticky začít kulhat, až po psa, který má vykloubenou kyč, zlomené nohy, samozřejmě tam je v anamnéze, tam vždycky nějaký úraz a poslední jsou ty psy, ty staří, kteří už mají problémy jak z neurologické původu od páteře, anebo tam mají problémy ohledně artrózy v kyčlí, v loktech, v ramenou, to už zase je individuální. Takže pozor na kulhání, pozor taky na to, když si pejsek nápadně začne volizovat nějakou packu. Tam jste říkal, že se někdy doporučuje ten límec. Já to svýmu psu hrozně nerad dělám. Neexistuje na to taky nějaký fígl, že bych mu tu nohu namazal třeba babský recept mejdlem, že mu to nechutná, nechce si to lízat? Tím tomu moc nepomůžete. Navíc to mejdlo vám to vysuší, takže to není úplně optimální. Jak já vždycky říkám, límec nikdo nic lepšího nevymyslel. Je to, dá se říct, udělá hodně muziky za málo peněz, protože prostě dokáže zamezi tomu, aby ten zvíře si to opravdu lízalo a docela to ty zvířata během 2-3 dní se na to ten pes zvykne. Jo, to je problém u klienta, že ten klient řekne, ježišmarja, on teď bude trpět, bude narážet. Určitě ne, ten pes během 2-3 dní si zvykne. U těch placek je často výhoda, že se dá použít botička, přímo jsou na to botičky, dá se použít ponožka, ale často ty psy si nenechají na sobě vůbec nic, takže potom už to stejně končí, takže se musí dát límec. Oni existují ještě i jiný límce, které jsou
poměrně drahé, normální limec stojí 2-3 stovky, kdežto potom, když použijete ty kvalitní limce, které jsou třeba nafukovací, na krk a tak podobně, tak ty se pohybují kolem 1500 a to už potom je samozřejmě jenom kvůli tomu, aby zamezil, že si pes slíže a já nesnesu límec, tak už je to docela velký peníze. Kromě toho, že to cizí těleso se může objevit na nožičce, na patce, může se dostat taky někam jinam. Kde všude bych měl psa zkontrolovat a kde všude mi může napadnout a mělo by mi napadnout, že právě trn nebo nějaká ta osina se dostala pejskovi někam? Osiny jsou všeobecně problém právě kvůli jejich tvaru, že dokáží někam se dostat a špatně se dostávají ven. Dalším takovým predispozičním místem pro to, kde může udělat osina problém, je vždycky vnější zvukovod. Psi, které běhají takhle na louce nebo prostě na straništi, může se dostat ta osina do ucha, ona se chytne na srst a potom se dostane do vnitřního zvukovodu, do vnějšího zvukovodu a tam může poměrně výrazně dráždit. Takže ty psi, kteří zase po těch vycházkách, fanameze vycházka na poli, klepou hlavou, drbou si uši, tak určitě je vhodné u těch uší vždycky navštívit veterinárního lékaře. Protože začít můžete, samozřejmě každý klient by měl pravidelně čistit uši čistícími roztoky, ale co se týká toho, když to nepomůže to dočištění, tak je nutné se do toho ucha podívat. A mnohdy se stane, že tam může být zánět, může tam být to cizí těleso porušit mi bubínek, vznikne tam prostě problém už i středního ucha a jakmile se tam nakapují léky, třeba někomu zůstaly od někaď, ať už jsou antibiotika, kortikoidy a tak podobně, tak velká část těch léků je ototoxický, takže můžou tomu pejskovi poměrně výrazně ublížit. Takže vždycky vyšetřit uši a potom teprve nasadit nějakou léčbu. Takže osina v uchu je velký problém. Další problém, kde se osina může vyskytnout, nebo se s ní setkáváme třeba ve očích, ve spojivce, vzniká tam třeba zase u těch cizích těles je docela takhle charakteristický, že to bývá jednostranný problém, že prostě jenom tam, kde to cizí těleso je, tam dělá ten problém a v těch očích většinou tam bývají poměrně ošklivé, hnisavé konduktivity, záněty, spojivy a opravdu tomu zvířátku teče až hnis z očí poměrně hodně a to zase indikace, jakmile někde hnis navštíví veterinárního lékaře. Takže pokud uvidíme problém na pejskovi, ať už to bude pajdání, nebo to, že se nápadně drbe, a nebo když už začnou nějaké takové velké problémy, neváhat a vyrazit k veterináři a hlavně neléčit sami doma antibiotiky. Už jsme o tom mluvili. Co se týká samozřejmě léčby, antibiotika klient vůbec nesmí používat bez vyšetření a veterinářem, ale co se týká toho, vždycky jsou určité některé věci, co se dají pomoci. Opláchnout desinfekcí, chladit, určitě zase neblázit hned, že mi pes začal kulat, tak hned se kvůli tomu blázni. Často ten pes může i špatně šlápnout, může tam být jenom nějaký svalový problém, který se sám vyřeší během 2-3 dní. Samozřejmě, ten pes bude kulhat delší dobu jak 3 dní, už je to zase indikace k vyšetření. Takže základní věci se udělat můžou, nepoužívat žádné léky proti bolesti, na to upozorňuji. Léky proti bolesti u psů jsou něco úplně jiného než u lidí a můžou psovi poměrně vážně poškodit ledviny nebo poškodit trávicí aparát, takže nikdy nepoužívat léky proti bolesti lidské a nedávat je psovi. Jedině po poradě s veterinárním lékařem. Ať jsou vaši pejsci zdraví a když nebudou, tak to nepodceňujte a přijďte k doktoru.